pan Milan Dvořák a společným s ním Pavel Procházka. Potlesk pro ně! Země kouli dneska drží ve svých rukou chemie. A ne muzika, jak si snad myslíte. A pak znáte přece moji zásadu. Chemii na jedničku umí pan Bůh, na dvojku já, na trojku soudružka ředitelka, možná na čtyřku ti nejlepší z vás a na pětku všichni ostatní. Máš za 5! Dám si přezubku. No tak ty nevíš. Já mám času dost. Janeš, v tabuli! Tak pojď se. Zvoní pro mě. Ne pro vás. Ještě jednou velký potlesk, to je Milan Dvořák a Pavel Procházka. Je autorita má, každý z vás mi teďka domácí úkol dá. No ty si ho zapomněl, neváže smůla. A jak velí tradice, tak my už budeme postupně po dvojcích a po trojcích. Někteří budou možná jednotlivci volat do sálu, Domu kultury tady v Jihlavě, jednotlivé maturantky a maturanty. Připravte si telefony, připravte si mince, můžete házet, házejme opatrně, ať se nikdo nezraní. Dámy a pánové, první trojice děvčat, která se těší na maturitu z třídy 6A6. Přivítejte potleskem Báru Vosáhlovou, Kačku Kettnerovou a Vicky Karlíkovou! A při slavnostním šerpování si představíme jednotlivé maturantky. Bára, přezdívaná z kanálu, je geniální matematička a programátorka. Tak geniální, že ji i z Matfizu pochválili za její elegantní řešení. Její vášní je lovit pokémony, ať už to stojí cokoliv, klidně i hodinu matematiky. Ve škole ji před 8 hodinou neuvidíte, ale v úředních hodinách ji najdete na Bioskopu, kde dělá samé produktivní věci. Například doučuje matematiku a jak každý ví, s půl litrem piva to jde úplně samo. Bára Vosáhlová a potlesk pro ní. A další maturantka, Káťa. Káťu lze nazývat spásou třídy 6A6, ačkoliv se na medicínu teprve chystá, tuto třídu zachraňuje už od prváků, obzvlášť před písemkami z matiky a vždy bude vaše spása, pokud nemáte nejmenší tušení, z čeho se vlastně píše. A když ji koupíte, párek v rohlíku, možná vám pošle i zápisky. Kdyby v hospodě trávila tolik času jako nad sešitem biologie, byla by profesionální alkoholičkou. Kačka Kettnerová. A ještě jedna dáma. Vicky je umělec tělem i duší a červené vlasy nadmíru sluší. Jako každý správný umělec vede bohémský život a je pro každou špatnost. Když se jde na Bioskop, můžete na 100% počítat s tím, že půjde taky, pokud už tam náhodou dávno nesedí. Do konfliktu se s ní pouštějí jen blázni, protože, jak by řekl klasik, ta holka má prostě koule. Vicky Karlíková! A je tady další dvojce, maturantky třídy 6A6. Dámy a pánové, do sálu vcházejí Barča Svobodová a Žanda Štolovská. Barča a Žanda, ikonická dvojka, která to spolu táhne hodně dlouho. I přesto, že je s největší pravděpodobností přehlédnete, je takřka nemožné je přeslechnout. Žanda je typický příklad všestranného člověka.
Nemohla si vybrat, co dělat, tak se rozhodla dělat úplně všechno. Takže vám zvládneme říct s přehledem, co měl Karel IV. K snídani a u toho vyčíslit chemickou rovnici. Její nálada závisí na množství kofeinu v krvi, které se většinou blíží smrtelné dávce. Ale to zatím Žandu netrápí. I přes její drobné problémy s agresí zatím nikoho nezabila, nebo o tom minimálně nikdo neví. Žanda Štolovská. A představme si ještě druhou maturantku, Barča. Přestože je Barča nejmenší a nejmladší, je rozhodně nejhlasitější. Její záchvaty smíchu rozhodně nepřeslechnete už jen kvůli tomu, že se většinou směje jako jediná, a to v těch nejméně vhodných situacích. A když se zrovna nesměje, tak někde hraje na klavír, a to i v případě, že už nevidí na noty. Do všeho se vrhne po hlavě, přestože její organizační schopnosti nepatří mezi její silné stránky, ale nebojí se toho, jelikož se řídí heslem co se nepošéfí hned, pošéfí se jindy. Barča Svobodová a potlesk pro ní. A jedeme dál. Jízda maturitního plesu třídy 6A6 do sálu vcházejí Barča Filová a Míša Srbová. Jako první dostává šerpu Barča. Barča je zarytá faninka hokeje a budoucí právnička, která si své schopnosti pravidelně trénuje na psaní stížností, zejména do školní jídelny. Navzdory její organizační superschopnosti a zodpovědnému vedení zápisů, které ochotně posílá celé třídě, jí Krapítek přeskočilo a rozhodla se maturovat z latiny. A proto není divu, že se řídí motem Scio me nihil scire, což mimochodem neznamená nahý muž ze Scio školy stříhá. Barča Filová a potlesk pro ní. A druhá maturantka z této dvojce, Míša. Pokud zrovna Míša neběhá někde po lese, tak ji určitě potkáte na běžkách. V jídelně je obávaným kacířem. Je schopná si k obědu dát jenom samotné těstoviny nebo rýži, protože nejí omáčky. Na druhou stranu je pak schopná dát si 8 nugátových knedlíků a zajíst to 2 snickerskami. A pokud vás zajímá, kde se konala olympiáda, například v roce 1932, určitě vám to řekne. Potlesk pro Míšu Srbovou! A přichází další dvojce do sálu. Dámy a pánové, maturitu si užijí z třídy 6A6 také Kateřina Zimolová a Aneta Stránská. Ano, to jsou oni. Kateřina měla dostat první šerpu, tak pojďme Kateřina. Má velice pronikavý hlas, takže se určitě nemusíte bát, že byste ji dnes večer přeslechli. Musí mít vždy poslední slovo, takže hádat se s ní je zbytečné. Její největší zálibou je nakupovat, a to zásadně v Rossmanu. Za kosmetiku by utratila celou svou výplatu. Pozvat ji můžete na gin tonic. Kateřina Zimolová. A druhá dáma, Aneta, je taková kočičí mamina. Do školy občas přijde pozdě, protože má problém se vstáváním, ale to nevadí, protože je to chytrá žena. Je to skvělá tanečnice a nepohrdne žádnou zábavou. Její super schopnost je utrácení. Pozvat ji můžete na víno. Aneta Stránská a potlesk pro ní. A
pozor, pozor, přátelé v sále, teď tady přichází mužská trojice. Dámy, připravte se, protože do sálu vstupují Vojtěch Venhauer, David Čáp a Ondřej Nejedlý. Jako první dostane šerpu pravděpodobně Vojta, podle mého, ano, Vojta jde první. Vojta není s jízdou vlakem kamarád, ale za to běhá hodně rád. Ať v Jihlavěči Mórii se nachází, titul lorda mu nikdy neschází. Z Michalovy lenosti hodně profituje, při dělání jeho úkolů ještě videa edituje. Z matiky má vždycky 12 bodů a není divu, že si u nás vybral nejvíc chodů. Vojtěch Venhauer a potlesk pro něj! Další maturant, který si přišel pro šerpu, David. David ten miluje svého Peugeota. Z tašky mu trčí kuřecí bageta. O učitelích dělá vtipné obrázky, po odpoledních plní doučovací zakázky. Zápisky z češtiny má si psát jen, šachy by nejradši hrál celý den. Na bowling nás jednou vzal, za to Mailand každý mu dal. Dámy a pánové, David Čáp! A poslední z trojce Ondra. Ondra hraje na mobilu celou přestávku. Natočili jsme s ním nejednu nahrávku. Harry Maguire je jeho vzor. Fotbal hraje jako zběsilý tvor. On v KFC pracuje, celý Gimpl ho furt miluje. Za chvíli snad bude řidičský průkaz mít, pro dějepisná fakta on chce jen žít. Dámy a pánové, Ondřej Nejedlý a potlesk pro něj. A jistě se těšíte zase teď na nějaké dámy. Ano, je to tak. Z třídy 6A6 vcházejí do sálu Zuzka Brabencová a Štěpánka Petrová. Jako první Zuzka by měla dostat šerpu, Štěpánka nebo Zuzka, no, tak vy se, jak se domluvíte, mně to je jedno. Tak si holky střihněte. Kdo tam je? Štěpánka, tak Štěpánka. Štěpánka s výrazně tmavšími a rovnějšími vlasy má na rozdíl od Zuzky všechny úkoly včas hotové. Díky tomu je oblíbená nejen mezi učiteli, ale v celé třídě. Zvlášť pokud je svůj úkol ochotná poskytnout k nakouknutí. Skvěle hraje na příčnou flétnu, nejspíš díky své disciplíně a smyslu pro detail a řád. Plus společně tvoří sehranou dvojici, v matice sice moc nebodují, obě ale milují hudbu a zpěv, které rozvíjejí ve školním sboru. Spojuje je také láska ke kávě a připravenost kdykoliv s čímkoliv pomoci. Dámy a pánové, to byla Štěpánka Petrová. A chvilka slávy pro Zuzku. Zuzka, typicky světlé kudrnaté vlasy, na pohled andílek, ale s pořádným kouskem ďábla v těle. Díky své přirozené inteligenci se často nemusí učit, stejně ale všechny úkoly odevzdává na poslední chvíli. Ráda poslouchá hudbu, kouká na seriály nebo chodí na procházky s burákem, čtyřnohým nejlepším přítelem. Dámy a pánové, Zuzka Brabencová a potlesk pro ní. A jdeme se radovat z další dvojce třídy 6A6. Dámy a pánové, do sálu vcházejí Bětka Fialová a Anička Frantálová. Dusty.
bites the dust. Hey, hey, another one bites the dust. Přišli k nám a jako první pan třídní bere Aničku. Aničku v naší třídě rozeznáte na první pohled díky jejím bezkonkurenčně dlouhým světlým vlasům. Umí krásně fotit a střílet z luku. Během dne se neobejde bez energiťáků a návštěvy oblíbeného bufetu. A můžete se spolehnout, že školní úkoly bude mít vypracované na 120%, i kdyby je měla vypracovávat dlouho do noci a s pomocí energiťáků. Dámy a pánové, potlesk pro Aničku Frantálovou. A pro šerpu si přichází také Bětka. Bětka je v naší třídě prostě originál. Díky jejím bezkonkurenčně nejlepším vlasům ji ve třídě nejde přehlédnout a díky neustálému broukání písniček ani přeslechnout. Vyniká také svými znalostmi z přírodních věd, které někdy předbíhají učitele. Svojí téměř neustále dobrou náladou a pozitivním pohledem na svět hned dokáže každému zlepšit den. Potlesk pro Bětku Fialovou! A blíží se pánská jízda, dámy a pánové. Do sálu vcházejí maturanti Filip Tůma a Dominik Deraha. Pánové už jsou vepředu. Dominik dostane šerpu jako první, bere jí pan třídní do ruky. Dominik je náš třídní louký ajťák. Jako jediný z naší třídy maturuje z informatiky a za 20 let bude mít pravděpodobně větší plat než většina z nás. Nesmíme taky zapomenout, že během Gimplu prošel větší transformací účesu než Katy Perry mezi lety 2017 až 2021. Dámy a pánové, Dominik Deraha! A zatímco Dominik se jde fotit, tak Filip převezme od pana třídního šerpu a také skleničku. Filip, velký, mohutný velikán, který se kdejaké věci svým stoickým klidem nezalekne. Psychologie a lidská mysl jeho partie jsou a stále je mu otázkou, proč na Gimplu matika povinna vlastně je. Taktéž je velkým odborníkem na anime, které zná vše, a to i ty některé více spicy. A nakonec je velký gurmán, který každému jídlu holduje a ví, jaké jídlo dobré je. Potlesk pro Filipa Tůmu! A čekáme, že aplausem přivítáte i další dvojci. Do sálu v tuto chvíli vcházejí Terka Břoušková a Niky Kourková! Show.
jsou tady připravené další dvě šerpy. Nikča jako první pravděpodobně, jak koukáme. Nikča je jediná, která díky svému business outfitu zapadne i mezi naši lépe oblečenou část učitelského sboru. Není ale radno si s ní zahrávat, jelikož vás díky kurzům Krav Magy lehce zbije. Nejenže jako budoucí studentka práv bude soudit lidi na soudě, soudí je tak i každodenně na školních chodbách zdarma. Pokud si s ní i přesto budete chtít něco začít, tak pokud vám není nad 30, nenosíte košili na denní bázi a na rande, nepřijedete s pěknou motorkou, tak to můžete rovnou zabalit. Dámy a pánové, Niky Kourková! A šerpa je připravena také pro Terku. Terku znají téměř všichni, a to hlavně díky ikonickému příjmení. Slečna Břoušková má vážně velký smysl pro humor. Ano, to tak. Všichni ji mají rádi, obzvlášť díky jejím hlavním přednostem, kterými jsou přirozeně ochota pomoci a mentální stabilita. Terka je také velkým milovníkem sportu, u ortopeda už má i věrnostní kartičku. Terka Břoušková a potlesk pro ní. Pomalu se blížíme do finále, je tu další dvojice, tentokrát mužů. Do sálu vcházejí David Vodrážka a Šimon Škrdla. Ano, to jsou oni. Šimon je tady připravený jako první podle šerpy. Šíma je Šíma. Je to velice ambiciózní chlapec. Rád má věci ve svých rukou a svého názoru se nikdy nevzdá, i když si za ním stojí jen on sám. Můžu potvrdit z hodin. Je to také šikovný multiinstrumentalista a zpěvák. Jeho velkou předností je velká slovní vybavenost, kterou se nebojí použít a ukázat ve svých proslovech. Jejichž rozsah se pohybuje mezi krátkou etidou a celovečerákem. Šíma je známý také svým divadelním umem, který plyne nejen z jeho genů. Šimon Škrdla a potlesk pro něj. A další muž, David. David, to je ten, který je teď tady u nás vepředu. David je velmi milý, šikovný chlapec, jeho dřív spíš introvertní povaha. Ano, má tady své fanoušky. Introvertní povaha se však vlivem Gimplu jeho kamarádů proměnila na extrovertní, hlavně v případech, kdy prosazuje vlastní názor. Ač je vzhledem kulturista, zatím má blíž ke kultuře než kulturistice. Je to kytarista a trochu i autista, pracuje v Decathlonu a ve volném čase, ano, a ve volném čase si chodí pročistit hlavu do fitka a o prázdninách se nejradši odreagovává mimo republiku cestováním na vlastní pěst. David Vodrážka! Očekáváme bouřlivý potlesk a aplaus i u další dvojice. Dámy a pánové, přicházejí maturanti Michal Nať a Patrik Vítů. Ano, jako první dostane šerpu Michal. Michal do školy nosí jenom flašku, už 2 roky neviděl svou tašku. Patrikovi říká zapni trading, už nechodí na plavecký trénink.
Když se na Michala špatně podíváš, spoustu věcí se o sobě dozvídáš. Michal, ten je prostě svůj, ignoruje značku stůj. Michal Nať, to je on! A Patrik, Páťa. Páťa je veselý klučina, který si s problémy příliš starost nedělá, pokud nejde zrovna o propadnutí z chemie nebo matematiky. To je pak schopný zamakat tak, že je to skoro k neuvěření. Patrikovou zálibou je hraní na kytaru, všechno dobré pití a také pití. Přesně v tomto pořadí, ale hlavně čas strávený s rodinou a nebo také s přáteli. Dámy a pánové, Patrik Vítů! Těšíme se také na další dvojici. Maturantky Áďa Moláková a Zuzka Dubová! Už dotančili dopředu. Podíváme se, co tam má, koho tam má. Zuzku, tam má první pan třídní. Zuzka je ambiciózní žena, která stíhá 2 školy zároveň. Představte si to. Pije kávu jako vodu a s leskama na rty vůbec nešetří. Hraje na violončelo, ale hudbou v klubech taky nepohrdne. Pozvat ji můžete na víno. Zuzka Dubová a potlesk pro ní. Další dáma. Áďa Adéla je velmi vtipná a energická žena. Občas je až tak vtipná, že z toho upadá do bezvědomí. Z toho jí ale probudí akční slevy v obchodech, kterými nikdy nepohrdne. Po škole by chtěla studovat psychologii, ale sama potřebuje psychologa. Píše se tady. Áďa Moláková a potlesk pro ní. A zbývá nám poslední maturantka. Dámy a pánové, v třídě 6A6 se chystá maturovat také Alča Motáčková. Ano, tak to je Alča. Alča je známá tím, že chodí všude pozdě. Když už je na hodinách přítomna, myšlenkami zůstává někde v knížkách, které jí v batohu nikdy nechybí. Ráda cestuje, dost často i mezi hodinami, ve kterých se píší písemky. Kromě toho, že je velmi vytížený pracovní život s asi 3 brigádami najednou. Potlesk Alča Motáčková! Šerpy jsou rozdány, ale jedna ještě chybí a ta jedna je hodně důležitá, protože ta je pro pana třídního. Velký aplaus, protože třídním třídy 6A6 dostává právě teď šerpu, je pan Milan Dvořák! Jej!
Pan třídní dostává zaslouženě šerpu za svou práci a za svou ochotu. A v tuto chvíli by také Milan měl dostat skleničku. Pavlovi Procházkovi také děkujeme. Jsou tam 2 skleničky a já jsem se dozvěděl, že ta jedna, pokud zbyde, tak co se dá dělat? Vy byste se hádali dole, tak si ji vezmu já. Tak děkuju, ano. Myslím si, že za nás, za všechny tady, kteří tady jsme dnes večer v sále, tak můžu popřát, ať jsme všichni zdraví, ať se občas ty děti něco taky učí, ale není to úplně nejdůležitější v životě. Nejdůležitější je, že jsme tady a že se máme rádi. Připijíme třídě 6A6, dámy a pánové. Hezký večer! Ťukneme si, poprosím, ano, krásně, poprosím pana třídního, aby obešel maturanty a ťukl si s nimi. Já si také připiji. Dobré. A mezi tím, co maturanti tady budou procházet, tak já si dovolím ještě upozornit. Kdybyste neměli určitě chybět dnes večer v sále, za chvilku se můžete jít občerstvit, ale v 10 večer bude slavnostní předtančení třídy. To bude pecka, to tady musíte být v sále. A potom ve 23 hodin budeme losovat hru o ceny. To znamená, dole v předsálí si můžete koupit lístek do velké hry o ceny nebo do malé hry o ceny, velkou hru o ceny budeme losovat tady. Také je tam fotokoutek, můžete se vyfotit, udělat si památku, fotokouket Bílol, kde si můžete udělat nějakou památku. Za chvíli taky maturantská volenka, teď se můžete rozprchnout, jít se občerstvit a za chvilku rodiče, maminky a tatínkové budou tančit s maturantkou a s maturantem. Díky moc a ještě jednou velký potlesk pro třídu 6A6! With a suitcase in my hand. When I followed to the station with a suitcase in my hand. Well, it's hard to tell, it's hard to tell. To the station, I looked her in her eye. When the train rolled up to the station, I looked her in her eye. Well, I was lonesome, there's so lonesome. Could not. I look back now, how much it laid me low. The lessons of love I was shown. Whenever comes my way, I know I found to free it.
Děkujeme, už zase můžete uklízet